20 let zkušeností, více než 2,5 tisíce realizovaných výtahů, přes 1500 výtahů v servisu a 100% vstřícnost k zákazníkům. To a mnohem více se skrývá pod značkou ostravské výtahové společnosti Liftcomp. Naše společnost Liftcomp působí již bezmála 20 let na českém výtahovém trhu, i když počátky byly pouze v malém servisu, drobné opravy a revize, a to výtahu od 50 kg do 5 tun. Nicméně jsme počali taky montovat výtahy, a to vlastně převážně nákladní. V roce 1994 naše firma jako jedna z prvních v republice zahájila montáž hydraulických výtahů. O 3 roky později jsme se transformovali na akciovou společnost a stali se tak ryze českou výtahářskou společností. Se svými 90 kmenovými zaměstnanci v průměrném věku 34 let je společnost Liftcomp stabilním a významným partnerem v oblasti zvedacích zařízení. Vždy pro nás byl jako pro každou prosperující firmu na prvním místě zákazník. Proto se i nabídku našich služeb snažíme přizpůsobovat vašim potřebám. Samozřejmostí proto u nás jsou nejen bezplatné prohlídky vašich stávajících výtahů našimi revizními techniky, ale také poradenská služba, zpracování konkrétní cenové nabídky a krátké dodací lhůty po celé České i Slovenské republice. Realizujeme všechny typy výtahů, téměř ve všech zátěžových kategoriích. Zlomový rok v naší společnosti byl rok 2004, kdy jsme se přestěhovali z těch stísněných nájemních prostorů zde do nové výrobní, administrativní a montážní haly. Rozšířili jsme kompletně výrobu elektro, včetně rozváděčů, a tím jsme mohli sázet na vlastní výrobky. Díky tomuto výraznému rozšíření zázemí naší společnosti se nám podařilo sjednotit projekci, výrobu, montáž i servis pod jednou střechou. To vše k zajištění ještě lepších služeb našim zákazníkům. Sídlu společnosti byl udělen titul Dům roku 2004. Rozšířili jsme výrobu výtahových komponentů a ocelových konstrukcí výtahových šachet. Díky realizaci vlastní výroby se nám postupně podařilo pokrýt vlastními silami celý výrobní proces. Držíme krok s dobou a proto sázíme jen na ty nejmodernější technologie. Stále se vyvíjíme. V roce 2009 jsme začali s výrobou výtahových rozvaděčů. Zahájili jsme také vlastní výrobu výtahových dveří, díky čemuž pokrýváme vlastní výrobou 90% výtahového vybavení. V roce 2010 jsme slavnostně otevřeli nové výrobní, montážní a vývojové středisko, které nám umožnilo rozšířit výrobní kapacity a zakoupit nové CNC stroje, čímž se urychlil výrobní proces a dokážeme tak pružněji reagovat na požadavky našich zákazníků. Investovali jsme nemalé peníze do nových technologií, které nám zaručují nejen produktivitu, ale i kvalitu našich výrobků. Naše výtahy jsou spolehlivé, komfortní, s plynulým rozjezdem a dojezdem do stanice. S maximálním využitím výtahové šachty a použité technologie se vždy snažíme zvětšit velikost kabiny na maximum. Nejsme perfekcionisty jen po technické stránce. Uvědomujeme si, že pro cestující výtahem je důležitý i vzhled kabiny. Naše výrobky jsou 100% recyklovatelné a jejich provoz úsporný na spotřebu energie. S našimi výtahy se snažíme o co nejefektivnější využití prostoru ve vašem domě a přispět tak k vašemu pohodlí. V určitých typech domů jsme schopni zajistit bezbariérový přístup od vstupních dveří budovy přímo k vašemu bytu. Všem našim zákazníkům nabízíme 7letou záruku a 24hodinový servis, který ale díky kvalitě našich výrobků nejspíš příliš nevyužijete. Na začátku druhé dekády 21. století je Liftcomp perspektivní společností se stabilním zázemím. Jsme členy Hospodářské komory České republiky a Unie výtahového průmyslu České republiky. Vlastníme mnoho prestižních certifikátů, včetně certifikátů výjimečnosti. Přesto věříme, že cesta našeho vývoje ještě zdaleka nekončí. Chceme se zaměřit hlavně na prodeje našich komponentů, které chceme víc a víc vyrábět. Máme zájem o vstup na trh východních států. Rostoucí počet namontovaných výtahů svědčí o tom, že naši zákazníci jsou s našimi výrobky i službami spokojení. Liftcomp, vaše jistota na cestě vzhůru.